Každé ocenění je úžasný pocit zadosti učinění a já myslím, že stejně tak všichni kolegové, kteří dostali cenu se mnou, by souhlasili, že je fantastické, když si někdo všimne toho, co děláte a když vás za to ocení. Takže nesmírně si toho vážím a je to obrovská pocta. Já bych si přál, aby takových skupin byly stovky, aby bylo možné vlastně to semínko zasít ve větším množství, než co je realisticky možné z malé skupiny velice štědrých mecenášů. Nicméně je to jistý příklad, že tady tato aktivita je důležitá. Je to jistý příklad, že lidé mají zájem tady vědu podporovat a přesto, jak je to nesmírně těžké tady z těchto peněz opravdu dostat konečný finální výsledek, protože věda bohužel ve většině případů končí ve slepých cestičkách, tak je to opravdu úžasná věc. Ve vědě a v klinické medicíně člověk musí přemýšlet samozřejmě o ty tři kroky dopředu, ale soustředit se na to, co se děje teď. Já myslím, že rekonstrukční transplantace je jeden ze směrů, který bude i do budoucna velice zajímavý prozkoumat a má potenciál, že by mohl změnit rekonstrukční chirurgii, jak ji známe. Momentálně bych řekl, že většinu energie právě věnuju tomu, abychom se naučili tady z těchto unikátních operací co nejvíce, abychom získali co nejvíce poznatků o funkci lidského těla, o funkci imunity a pak z toho doufejme, budeme schopni pomoct pacientům nejen s transplantovanými orgány, ale i dalšími imunitními chorobami.